Bože, tam je náš cíl. There's an actual. Ono je tady dokonce i cestička. Tak tohle půjde. Tohle půjde. Jediný, co potřebuju, je dostat se k těm skalám. Pak jsem v pohodě. Pojď. Pojď mi, hop. I did it. Come on. Now it's just easy climbing. Oh yeah, man. Hell yeah. Woohoo!
Força! Yay! I did it! Vrchol!